užít si vánoční atmosféru a pomoci organizaci, která se stará o umírající lidi v jejich domácím prostředí. To mohli návštěvníci adventního koncertu pro hospic svatého Jiří, který se konal v neděli 11. prosince 2016 v kostele svatého Mikuláše a Alžběty v Chebu. Hospic, který za 3 roky svého fungování pomohl v regionu již 150 rodinám, získal díky koncertu více jak 22 tisíc korun na zakoupení zdravotnického materiálu, léků, zdravotních a kompenzačních pomůcek, které jsou nezbytné při péči o nemocné a pomáhají vyhnout se hospitalizacím v nemocnici. Adventní koncert pořádal hospic svatého Jiří už 3. rokem. Už je to již tradiční koncert, a jehož výtěžek vždycky poputuje na podporu hospicové péče. Letos bylo to specifické tím, že nadace Divoké husy zdvojnásobí výtěžek koncertu. Poděkovat bychom hlavně chtěli městu Cheb, protože letos poprvé ho podpořilo v rámci grantového systému, takže 7 000 jsme získali na náklady koncertu díky městu Cheb a hlavně taky dobrovolník, protože 6 dobrovolnic se podílelo na akci. Teď vůbec chystáme provoz na příští rok, protože v letošním roce jsme měli o polovinu víc klientů než v roce minulém, takže nabíráme personál, chceme se hlavně příštím půl roce více zaběhnout, aby jsme zvládli tu poptávku od lidí. A co se týče akcí, tak to bude tradiční svatojiřský koncert v dubnu. V lednu vlastně pro nás probíhá 3králová sbírka a potom poutní maraton, snad 24 hodinovka a uvidíme, co dalšího. Mohou vás lidé nebo dobrovolníci podpořit i jiným způsobem než na těchto konkrétních akcích? Můžu přes náš transparentní účet přímo nebo přes webový portál darujme.cz a nebo se přihlásit do klubu Přátel hospice.